Sportovní klub Brušperk byl soupeřem fotbalistek Rožnova v 9. kole Moravskoslezské divize. Domácímu týmu v zelených dresech včas nedorazily všechny hráčky a tak nastoupil jen v 10. Už ve 2. minutě inkasovali oslabené Rožnovanky první gol od Švarcerové. V 10. minutě se stejná hráčka Brušperku znovu protáhla rožnovskou obranou a zvýšila vedení hostů. Domácí se v té době jen málo kdy dostávali za půlící čáru. Ojedinělé pokusy končily ještě před 16. Brušperku. Statečný boj s obranou soupeřek sváděla na hrotu Osamělá Cabáková. Ve 20. minutě se ocitla před brankářkou Matejkovou kapitánka hostů Marková, jenže míč jí nesedl. O 2 minuty později ale obešla Barošovou a mezi nohami bránici špatné zamířila přesně k tyči. Tříbrankový náskok hráčky Brušperku uklidnil a domácím fotbalistkám nechali více místa. Toho se snažila na pravé straně využít Petruželová a po ní na protějším křídle Palátová, ale do větší šance se ani jedna z nich nedostala. Naopak v závěru této první půle musela Matejková čelit několika akcím hostů. Střídající Kohoutová naštěstí minula její bránu a při střele Švarcerové jí pomohla tyč. Brušperk byl lepší i po změně stran a Rožnov s ním nakonec prohrál poměrně hladce 0-8. V divizní tabulce je poslední a příští kolo hraje ve Vítkovicích.